Nabíjecí stanice pro elektromobily v Holešovicích. Právě tady představilo vedení magistrátu novou funkci lítačky. Pro všechny Pražany, kteří mají lítačku, to znamená, že v případě, že mají elektromobil, tak si ho můžou nabít prostřednictvím lítačky. A to právě zde na nabíjecích stanicích Praječka. Lidé, kteří budou chtít nabíjet své elektromobily prostřednictvím lítačky, musí ale nejdřív svou kartu městské hromadné dopravy zaregistrovat v klientském centru pražské energetiky. Ta jim pak za využití stanice vždy pošle faktu. Tady stojíme v Holešovicích, existuje ještě několik dalších, jako v Popraze nabíjecích stanic, takže všude tam, kde jsou tyto nabíjecí stanice, lítačkou si můžete nabít právě váš elektromobil. V Praze je momentálně takových stanic přes 70, to by se ale v budoucnu mělo změnit. Vedení města totiž schválilo projekt, který počítá s vybudováním infrastruktury pro desítky nových dobíjecích stanic. Chtěli bychom v první fázi vybudovat páteřní síť rychlonabíjecích stanic v počtu 50 kusů. Pro tyto stanice budeme hledat provozovatele. Předpokládáme, že těch provozovatelů může být víc. Vedení magistrátu chce posílit stávající síť nabíjecích stanic do konce roku 2019. Vzorem má být i tato unikátní nabíjecí stanice pro elektromobily v Holešovicích. Je to unikátní rychlonabíjecí stanice, protože, a to není vidět na střeše nad námi, jsou solární panely, které zrovna v takovém dni jako dneska vyrábějí o 106 elektřinu, kterou zásobují baterie, které jsou schované v té stavbě za námi. Pokud by nebylo počasí a nebylo by, no by to, tak je samozřejmě napojena i na běžnou síť. Elektromobilita je jednou z priorit koncepce Smart Prague. Od té si pražský magistrát mimo jiné slibuje také inteligentní řízení dopravy, energetické úspory nebo třeba chytré a ekologické využití odpadů. Natálie Forsterová, Televize Praha.